Vítám vás u pravidelného pořadu Otevři si Plzeň. Hlavním tématem dnešního dílu je výstava Ráj mezi čtyřmi řekami. Ta je od 21. října k vidění v prostoru DEPA 2015. Na první výstavu projektu Plzeňské rodinné fotoalbum získali organizátoři od Plzeňanů asi 1000 fotografií. Na další výstavu už měli možnost vybírat ze 3000 snímků. I to je důkaz toho, že mají lidé pozitivní vztah ke svému městu. Nová výstava je v prostoru DEPA 2015 k vidění od 21. října. Otevíráme vlastně druhou a zároveň finální výstavu projektu Plzeňské rodinné fotoalbum, tentokrát s názvem Ráj mezi čtyřmi řekami. Spolupracovali jsme na té výstavě s francouzským kurátorem Jean-Pierre Mulleresem, který vlastně je autorem celého projektu, který vlastně vymyslel v rámci Marseille Provence 2013, kde tenkrát nazbírali na 10 000 fotografií a Jean-Pierre Muller tam vlastně připravil několik výstav. Tentokrát výstava obsahuje asi 350 snímků. Je na nich stejně jako na první výstavě vidět každodenní život Plzeňanů, s tím, že opět časově se pohybujeme přibližně od 30. 40. let vlastně do současnosti, i když těch současných fotografií je tady méně, více tady diváci uvidíte fotografie černobílé. Ve výstavě se tentokrát víc pracovalo s detaily nebo textem a vy si ji můžete prohlédnout do 31. ledna příštího roku. V DEPU 2015 začíná v tomto týdnu ještě jedna výstava. Ta má název Současné Japonsko evropskýma očima. Jedná se o výstavu dvou, potažmo tří autorů. Jedním z nich je dvojice Dita Pepe a Barbora Baronová, což jsou české umělkyně. Dita Pepe je fotografka z Ostravy, ta je krásná paralela s tím, jak Ostrava se snažila získat titul Evropského města kultury. A Barbora Baronová je literární dokumentaristka, spisovatelka, publicistka a obě dvě právě společně s belgickým zástupcem, to je ta třetí osoba, cestovali loni v listopadu do Japonska, aby nahlíželi na Japonsko současnýma očima. Fotografie neukazují klasické krásy Japonska, ale snaží se zachytit roli neprovdané ženy v japonské společnosti. Vernisáž výstavy se odehraje 23. října v 18 hodin a k vidění pak bude do 22. listopadu. V plzeňské synagoze měli návštěvníci možnost si vůbec poprvé poslechnout symfonickou báseň Pět řek. Pět plzeňských skladatelů ji vytvořilo jako dar městu Plzni. Na jejím provedení se sešel orchestr složený ze studentů hudebních škol z pěti evropských měst kultury. První repríza tohoto moderního díla se odehrála 18. října v jízdárně ve Svědcích u Tachova. Na závěr dnešního dílu pořadu pro vás mám pozvánku na multižánrový klubový festival nazvaný Plzeňská noc. Ten nabídne den a noc plnou hudby, divadla, literatury, ale i bohatého doprovodného programu. Odehraje se v pátek 23. října na 15 klubových scénách po celé Plzni za jednotné minimální vstupné.